Čau, na dílu a dneska jsem tu zase sám. Dneska vám ukážu přední věci. Tady ten předek, včera v minulém díle jste viděli zadní vrata. Zadní věci, jenom ukážu přední věci. Vepředu potřeba vyměnit nové brzdy, jsou úplně v háji. Ale jakože úplně v háji. Takže ty budou muset jít nové. Tady nám nechce jako odpada už. Spodek, no, protože mám zase tam otočit moje ruku, jo. Tady je to celkem v pohodě, ani není to nikdy ani zrezlé. Promiňte, že mám trochu rýmu. Jo, přední, tady je vlastně už udělaná, toto se koupuje už nové. Vydávali se světla, jedno. Tady jsme dali krytku už, bo tady budou ty krytky, nebo ty světla už, a budou ty krytky. Sundali jsme tady tu přední věc, co tady byla, taková ta přední, co je vepředu na tom tom. A tady znovu úplně nové brzdy, jakože úplně nové brzdy budou muset jít. Pak tady je to v celku v pohodě, no. Ale tady už dáš nareznout. A tady už je to zrezlé úplně tady. Ten podběh. Tady jsou celkem ty dobré, pružiny dobré. Takže dneska jsem sundával tady tohleto. Nešlo mi to, tady tohoto budu muset sundat, bo prostě je to tady úplně v háji. Možná trochu zaměřím. Tady už mě roste trávička i. Jo, takže tady to budu muset jít pryč. Tady těch ťukle. Tady to budu muset jít potom vyklepat. Jak vám můžu ukázat i interiér. Interiér je nádhera. Má to střešní okno. Interiér je nádhera. A kdo by chtěl třetí part, napište do komentářů, dejte like, odběr a zvoneček, aby vám další video neuteklo. No nic a čau.